Já vás vítám na dnešním setkání. Já chtěl říct pár slov o Apache Cordova. Přiznám se, že nejsem nějaký denní uživatel tady tohohle. Je to spíš něco, co bych chtěl používat v příštích pár měsících. Tak jsem si o tom zjišťoval nějaké informace, protože bych se s tím trápil, abych si to vyzkoušel. Hlavní motivaci, proč Cordova, nebo co je to Cordova, bych to řekl ještě trošku předtím, proč webové aplikace, nebo nativní aplikace, nebo hybridní aplikace. Pokud máte nějakou webovou aplikaci, tak ji můžete spustit skoro všude, že? Na jakémkoliv browseru. Nemusíte nic instalovat, pokud by HTML5, Cascade, trojky fungovaly, tak není důvod k nějakým jako dalším věcem, proč nějaké nativní aplikace, proč se trápit s nějakým shiftem, nebo já nevím, nějakým prostě nějakou Javou, nebo nějakým prostě programováním v nějakých nativních platformách. Bohužel to tak není úplně jednoduché. JavaScript nebo webová aplikace nemá většinou přístup k hardwareu, jak z nějakých bezpečnostních důvodů, tak prostě nedostatku podpory HTML5 třeba. Pak se nedá, docela těžko se třeba zpeněžuje, to je další důvod, proč to nedělat jako webovou aplikaci, když máte nějakou webovou aplikaci vymyšlenou. Další věc, určitě mi řeknete, že to jde, ale většinou ty zdrojáky v JavaScriptu jsou čitelné komukoliv a může to být dobře, nemusí to být dobře, prostě dá se to asi nějak schovat, viděl jsem i nějaké zdrojáky JavaScriptu, které blokovaly prohlížení, když je to minifikované, tak se to taky nedá moc hezky číst, ale všechno se dá obejít prostě. A další věc, jste strašně závislí na tom, na čem to pojede z hlediska toho browseru, jak je, on podporuje moc HTML5 nebo Cascade, prostě nevíte, na čem to poběží, to je prostě taková dost velká nevýhoda. Na druhé straně nativní aplikace, tak ty se dají dobře zpeněžit, pokud je dobrá myšlenka, je to dobře udělané. Hardware, nativní aplikace mají přístup k hardwareu, jsou určitě nejvýkonnější z těch třech možností, jak jsem mluvil o webových, nativních a hybridních, tak určitě jsou nejvýkonnější z těch přístupu k hardwareu. A minus je třeba to, že každá platforma má většinou svoje nějaké vývojové prostředí, svůj jazyk a tak prostě, to je asi největší blok, pokud jste jako třeba můj případ One Man Show, kde jste jeden programátor ve firmě, máte jednu aplikaci na všechny možné platformy a až to nějak udržovat, tak to je na sebevraždu, abyste znal všechny programovací prostředí, jazyky a prostě to nejde. Tak a proto tady mluvím dneska o hybridních aplikacích, protože ta myšlenka je taková, že máte nějaký zdrojový kód, který jde portovat do víc platform. Neříkám pro všechny, protože to není nikdy pravda. Tady ty hybridní aplikace mají přístup k hardwareu, což může být výhoda, a dají se taky zpeněžit. Protože jsou zabalené, tak ani nikdo vám do toho jako nějakým zpětným engineeringem by se asi dostal, jak to vnitř funguje, ale prostě je to nějak zabalené a už ne každý se do toho jen tak jednoduše dostane, aby vám nějaké know-how tam prostě vyzjistil. No a pak máte jistotu toho browseru. Pokud to máte typu TabView, o kterém budu pak ještě mluvit, tak máte jistotu, na jakém browseru ten JavaScript vám poběží. Což je taky velká výhoda, že můžete předpokládat, že HTML5 je plně podporovaná, nebo prostě máte nějakou takovou jistotu, na čem to běží. Nějaká hlavní nevýhoda tady tohle řešení je asi výkon. Protože tam je vždycky nějaká mezivrstva mezi tím hardwarem, tam browser a pak je ta vlastní aplikace, tak vždycky ztratíte výkon. A to bych asi tak tady tohlete. Tak. Teďka k tomu mojemu řešení, nebo tomu, co vám dneska chci předvést, a to je Apache Cordova. Jak tady čtete, tak je to framework, je to Mobile Development Framework, který vám umožní vytvořit aplikace pro mobilní zařízení pomocí JavaScriptu, HTML a Cascadový stylu.
Řeknu trošku o historii. Ten projekt se v trošku jiné formě poprvé v roku 2009 objevil v San Francisku pod názvem PhoneGap. Tak možná určitě všichni víte a možná ho znáte mnohem víc než nějaká Cordova. Byl to nějaké MyPhone Dev Camp a vytvořila firma, nebo představila firma Nitobi. Ta Nitobi, firma Nitobi s tím fungovala pěkně, bylo vydaných spousta knížek a pak se stalo, že v roku 2011 koupil Adobe Systems. V zápětí ta firma se jednak přestěhovala úplně někam jinam z toho v San Francisku, teď jsem nezjišťoval přesně kde už, ale stalo se to, že přestala ten framework nějak podporovat, nebo ne podporovat, vyvíjet dál, ale aby to nezaniklo, tak to, nebo to už jsou takové babské klepy, to nevím, prostě někde jsem slyšel, že darovala, někde jsem prostě jenom, že předala veškeré zdrojáky na Apache a ten ho nazval Apache Callback a udělal z toho open source. A protože open source a protože koupil, protože ten PhoneGap koupila Adobe, tak protože nějaké právní spory a vlastnictví známek a podobně, tak to nazvali úplně jinak, nazvali to Apache Callback. V zápětí asi za necelý půl rok to přejmenovali na Apache Cordova a tam jsme teďka. A pak se stala ještě jedna významná věc a to, že ta firma Nitobi nabídla službu buildování pro nějaké, širokou, nějaké spektrum těch mobilních zařízení nebo platform jako placenou službu. A to je asi tak z toho historie vše, co bych vám chtěl říct. O tom vlastním frameworku. A je to postavené na tom, že se používá u mobilních zařízení nějaký implicitní browser, otevře se okno toho browseru a vlastně ta aplikace běží na nějakém takovém bezešvém režimu, kdy vlastně uživatel ani nepozná, že používá nějaký browser. Je to všechno, ta vlastní vaše aplikace není asi nic jiného než nějaký V3C widget a splňuje tu specifikaci tady toho konzorcia. A celý ten framework je postavený na JavaScriptu. A nejenom, že vlastně používá JavaScript jako jazyk, ale i on sám je postavený na JavaScriptu. Protože je multiplatformní nebo z nějakých jiných důvodů, prostě pokud ho chcete nainstalovat, tak budete potřebovat strašnou spoustu, je to hodně za 10 minut hotové, to je strašné. Můžu pomalejc. Já jsem se osobně nejvíc potrápil s tou instalací a potřebujete Java Development Kit. Určitě máte Runtime Environment, ale prostě musíte mít Development Kit. Potřebujete Node.js a to nejenom pro instalaci různých dalších komponent, ale je tam prostě, ten Node.js tam je použitý na víc věcí. Pokud používáte Git, tak ten by tam byl taky dobrý a pak nějaký ten NPM manažer pro instalaci Node.js balíčku. Pokud byste chtěli vytvořit aplikaci pro všechny platformy, tak potřebujete minimálně dva nějaké operační systémy, protože není to ve výsledku nic pak jiného, než že budete muset mít vývojové prostředí pro danou platformu, kompletní. Ten Adobe Cordova vlastně jenom vytvoří zdrojáky, které vám se vás kompiluje, ale to vlastní vytvoření toho prostředí vývojového, třeba pro Android, musíte mít SDKčko, pro iOS, pokud jste iOS, tak musíte mít Xcode nainstalovaný, funkční, pokud chcete pak dávat aplikace na různé ty online story, tak taky potřebujete mít platné licence, není to tak, jako že by to bez toho nešlo, takže v tomhle tomu ta výhoda není, výhoda jenom v tom, že vám vytvoří zdrojáky pro tu danou platformu a zkompiluje vám to. Já jsem to zkoušel na dvou platformách, těch platform tam je, když se podíváte, přeskočím, podporovaných poměrně hodně. Moje všechno tady, platformy. Zkusím ještě.
ten seznam těch platform, které jsou podporované, se mění. Jako nejzajímavější, pardon, co mně přišlo, tak zatím jsme mluvili o vývoji mobilních aplikací, ale když se pak přečtete podrobné detaily těch platform, které jsou podporované, tak zjistíte, že ten Adobe Cordova vám umožní udělat aplikaci pro XOS, pro Windows 8 a možná ještě pro nějaké jiné operační systémy, které vlastně nejsou vůbec mobilní a jako mobilní, nemají mobilní základnu jako hardware. A tak to bylo pro mě asi největší překvapení, když jsem si četl, že to je pro vývoj mobilní aplikace a najednou tam vidím, že můžu dělat desktopové aplikace. Tak to by nám veliký mobil. Když jsem to zkoušel, testoval, tak nejmenší problémy jsem měl na Macu, že tam to opravdu šlo na poprvé všechno a neměl jsem s tím sebe menší problém. Možná i proto, že jsem před rokem a půl dělal nějaké aplikace pro Maca, měl jsem to všechno nachystané funkční. Za to na Android, když jsem zkoušel dělat aplikaci, tak tam jsem se s tím vývojovým prostředím natrápil hodně. To jako na Macu jsem zhořel na neznalosti Maca a na Windows jsem tam to rozchodil bez problémů. Ale i tak to nebylo nic jakože na jedno kliknutí a prostě. Ano, je tam zipko, které si stáhne SDKčko Androidu i vývojové prostředí. Vlastní Adobe Cordova neobsahuje žádné IDčko. Je to jenom nástroj, který vám pomůže vytvořit kostru té aplikace, pomůže vám při buildování, pomůže vám při testování těch aplikací na reálných zařízeních, na nějakých emulovaných. Ale všechno předpokládá, že máte nainstalované vývojové prostředí pro danou platformu. To znamená, že pokud chcete dělat pro Windows 8, tak musíte mít Windows 8 systém, nestačí Windows 7. Musíte mít nainstalované Visual Studio, tady stačí Express edice, nemusí být plná. Co víc, pokud chcete dělat pro Android, tak musíte mít Android SDKčko. Já jsem to zkoušel z Eclipse, vývojovým prostředím s IDčkem. Nejvíc času jsem stejně strávil s nějakým, nevím jak se to jmenovalo, ale nějaký manažer toho SDKčka, ten package manager, protože furt jsem něco instaloval, furt jsem něco měnil, protože ta emulace to je opravdu kousek. To se pak ještě k tomu vrátíme. Tak já bych vám ukázal, jak testovat. Tak. Došel jsem k závěru, že nejlepší testování je na reálných zařízení. Pokud máte nějakou představu, že budete dělat na virtuálních strojích, otestujete, tak nedoporučuji, a to ze dvou důvodů. Třeba pokud byste chtěli dělat pro Maca, tak tam to ještě chápu, že koupit si iPady všechny možné, koupit si iPhony všechny možné, to asi ne. Ale dá se říct, že ta emulace pro iOS je třeba, Ono to funguje pěkně a funguje to až moc dobře. Funguje to rychleji než ve skutečnosti tak na tom zařízení. Naopak na Androidu, co jsem se zkusil, tak tam je případ opačný, že zase můžete si nasimulovat spoustu zařízení, různých procesorů, ať armových nebo intelovských. Zkušenost moje je taková, že je to pomalejší než ve skutečnosti, žere vám to strašné kapacity toho hardwareu, a pokud vaším cílem je vytvořit aplikaci, která běží na co nejvíc možných zařízení, tak si za tu tisícovku nějaký starý Android sežeňte a ušetříte svůj hardware. Proti tomu zvěrstvu se ta virtualizace a emulace, a opravdu je to daleko než přesvědčivější, ale opravdu si o tom můžete vyzkoušet, že to funguje, a funguje to daleko líp. Třeba tady mám notebook, je to na Atomu postavené, a ta virtualizace je opravdu hodně nepříjemná. Pokud byste chtěli opravdu tu emulaci těch Androidů dělat, tak tam se doporučuje na procesoru v BIOSu zapnout virtualizaci a pak si ještě nainstalovat nějaký HAXM, nějaký hardwareový akcelerátor, execution manager od Intelu, který mimochodem ten SDK manager toho Androidu jenom stáhne, ale nainstaluje. A ten vám třeba na tom Androidu vyfackuje, že s tím jako nic nedělá, protože to prostě neumí, ten procesor. Pokud máte nějakou i5, i7, tak tam už problémy nejsou, tam už to funguje pěkně. A
tam ještě doporučují neemulovat ARMové procesory, ale používat míče pro intelácké právě Atomy. A pokud zapnete ještě podporu grafické karty, tak vám to opravdu funguje asi jak na tom telefonu bude to fungovat. A ten efekt je takový, že ta prodlevit latence jsou opravdu malé. Ale zase bude to vždycky pomalejší než v tom reálu, takže doporučuji reálné zařízení. Existují další projekty nebo nějaký server, který to dokáže testovat hromadně třeba na 30 různých hardwareových zařízení přes nějaký USB hub, nějakou službu. Funguje to pěkně, je to efektní, prostě jenom jedním příkazem pustíte aplikaci, kterou jste právě vynuli všude na všech těch hardwareových zařízení. Viděl jsem právě v tom PhoneGapu, takovou prezentaci by měli na takovou stěnu a na takových držákcích měli, já nevím, 10x5 různých zařízení a najednou to tam pouštěli prostě z nějakého, jako nějakou serverovou službu. Pokud se nechcete trápit právě s těmi vývojovými prostředími a přesto chcete to mít na co nejvíc platformem, tak pak byste asi mohli uvažovat o nějaké té službě cloudové pro buildování těch aplikací, což to pak zase záleží na tom, jak je to komerčně zajímavá aplikace pro vás a pak asi než to trápit se dvěma různými stroji pro Windows a pro toho iOS, tak asi bude lepší si zaplatit tu službu a ta asi funguje ještě dál. Takže to je virtualizace demo. No, tak jsem asi o polovičku rychlejší, než jsem čekal. Tak tady se určitě zadrneme. Cordova je, když se nainstaluje přes, mají hezkého průvodce, aby je nehanil, mají to fakt pěkně udělané, dokumentace je čitelná. Vy si nainstalujete přes toho NPM manažera Cordovu. Když si nainstalujete, tak dáte to příkaz, je to vlastně všechno na příkazové řádce. Jestli používáte běž nebo tady příkazový řádek z Windows, je to úplně stejné. Info. Ne, tak není správně, nebaví se se mnou. Co Cordova help? Jo. Aby mi něco mohla říct. Tady je spousta věcí, nějaké informace. Já se přiznám, že do helpu jsem nešel, protože to je pro zbabělce. Ale vím, že existuje. Pokud si chcete vytvořit aplikaci, tak máte možnosti buď, že tam přímo dáte svoji, že připravíte bokem aplikaci a do té kostry, kterou vám Cordova pomůže vytvořit, jak teďka ukážu, to prostě tam nakopírujete do nějaké složky a ono to víceméně bude fungovat. Je to lepší trošičku ještě upravit. Já teďka ukážu, jak se vytvořit kostra projektu. Není to... Jo. Je to velice jednoduché. Já tam napíšu, má to parametr create, tam si dáte název složky, kterou chcete vytvořit. Tam dám test 0.5, protože už jsem jich pár dělal. A byl jsem linie smazat. Nevím, jestli trojka byla poslední, ale... Pak si dáte nějaký identifikátor jednoznačný, nějaký globální, jestli to znáte, jestli to používáte. Pokud to zkoušete, jenom chcete vyzkoušet na jednom telefonu, vytvořit si aplikaci sám pro sebe, tak se s tím nemusíte vůbec mazlit. Pokud to nebudete dávat na žádný store, tak prostě je to úplně hostejno, co tam dáte. Tak si tam dám něco. A tady si dáte identifikátor aplikace. Mám tam dát hello, tam dám ahoj. Co? A pak si tam dáte lidský název, jaký ta aplikace bude mít. Teďka vám se spustí, pokud máme internet. Doufám, že poběží. Je to trošku pomalý, líný stroj. No, asi hotovo. Vydám CD test 0.5. Tak, teď už mám Cordova info.
Teď nám zobrazí Xamola, no tak to nám toho moc neřek. Já to otevřu tady ve svém jídečku oblíbeném. Aby jsme se mohli podívat, co nám tam vytvořil. Je to trošku pomalejší, ale času máme dost. Ne, pardon, já jsem teda tak čtverku se nenechal, jo. Bude tam přidat nějaké smeti z toho PHP Stormu, ale to nás trápit nebude. No, na tom Atomu to neběží až tak ideálně. Vim by byl rychlejší, Vim. No, chvilku to poběží. Jo, to tam načítá. On nám vytvořil takový hezký skeleton, ten příkazový řádek. A důležité pro vás je tady ten config XML, který vlastně popisuje celou tu aplikaci. Když to naběhne, vlastně skopíroval tady ty moje identifikátory, které jsem tam dal, nějaké verze. Proč XML? Protože je V3C prostě. Protože Apač, ne? Protože Apač. Důležitou složkou pro vás tady je ta složka www, kde si vlastně dáte ten primární zdroj té aplikace. Už tam je nachystaný nějaký index, když se na něj podíváte, tak je tam spousta nějakých keců, které nepotřebujete určitě. A tady jsou dvě části, když se podíváte, tady je nějaký event listening a event received. A do této části event received byste si měli dát vlastní kód, který pak budete provádět. Ne, že by to nešlo celé smazat, napsat tam prostě umožit tu vlastní aplikaci, ono by to fungovalo taky. Ale pokud byste chtěli používat nějaké hardwareové zařízení, jak se pak ještě možná ukážeme, pokud to stihneme, doufám, že moc ne, tam je vlastně důležité, aby všechny ty rozšíření, které pak chcete používat, aby byly připravené pro použití, a pak je lepší mít opravdu až v nějaké události, že už to zařízení je nachystané, nastartovat vlastní aplikaci, a ta by měla být právě tady. Už tam dám tady jenom. Tak, pokud bych si to prostě pustil, tak ještě další důležitá věc, co jsem neřekl. Protože tam je Node.js, tak nepotřebujete žádný Apache server, žádný IIS server. Prostě kodová vám prostě spustí instanci nějakého webového serveru a strašně jednoduchým způsobem se vrátím do té příkazové řádky. Než tam napíšu kodová služby serv, tak ona mi řekne, že tam nemám žádné zařízení nejspíš. A nedělá nic. Možná už servíruje. Ne? Možná už servíruje. Ale kde? Dobrá otázka. Kde? Jak to, že nic? Já to skončilo, to asi jako padlo hru se. Ne, servis správně. Ano, tam není další věc. Pokud takhle máte tu kostru, ještě projdu, tak tam skoro nic není. Tady je nějaká složka platform, ale ta je prázdná. Takže pokud my chceme používat teďka, protože tu máme vývojové prostředí pro Android nějak nachystané, ještě jsem řekl u těch emulací, jsem řekl jednu důležitou věc. Pokud chcete emulovat, emulujte co nejnižší verzi, kterou chcete podporovat. A to protože čím novější hardware budete emulovat, tím bude náročnější. Takže klidně se nebojte nějaké 1.5 Androidu, ten bude fungovat určitě líp než nějaká poslední verze 5 nebo kolikátka tam teďka. Kondová. Co jsem tam dal? Platformy. Jo, takže platform. Android. To je celé. A ono mi to nachystá všechno potřebné. Při každém projektu musíte znova říkat, že chcete používat, že to chcete dělat pro Android, že to chcete dělat pro Windows, že to chcete dělat pro Mac, pro ten iOS. Prostě musíte dát výčet toho,
co chcete používat, protože ne vždycky chcete dělat pro všechny platformy třeba. Nebo máte prostředí připravené pro vývoj všech platform. Teďka to právě pustil ten MP manažer a stahuje to nějaké věci, kdo ví odkud, kdo ví jaké, ale budeme jim věřit. Přiznám se, že teď jsem si nainstaloval nějaký antivir na tenhle ten stroj a první, co mi zrušil, byl emulátor, že je podezřelý, že mu nevěří, že obsahuje nějaký malware. Tak jsem jim tam napsal, že to asi není pravda. Tak uvidíme, co mi to napíšou. Tak teďka napíšu. Když se podíváme, tak vám to neudělalo nic, ale já jsem zapomněl ještě na jednu věc. Cordova build. Teďka by mi to mělo zbuildovat všechny platformy, které tam mám nainstalované. Pokud bych chtěl jenom jednu, tak bych tam dal Cordova build Android. Ale protože tam mám jenom jednu, tak jsem líný, prostě psal zbytek. Tak uděláme krátkou přestávku. ano, s náročností. Náročnosti aplikace roste čas. A protože jsem tam dal jenom to ahoj jako navíc, tak by to nemělo být až tak náročné s námi. Nebo by to vůbec nezbylo, že? No, to by bylo opravdu fopa, jsem radši zkoušel. No, já jsem tak, víš, jak času spousty, nebudu brát silné stroje. Co by se pak došlo na ten hardware, že? No, no, no. Tak asi máme aspoň čas povídat se. Co děti? Dneska jsme byli na očkování třeba. Malý to zvládl dobře, druhý nemůže chodit. To bylo. Co tatínek? Tatínek to zvládl dobře. Ten se na to dívat, to se spozdálí nám. Jsem čekal, že tam mezi ty paragrafy, že budeš psát. Ne, já jsem to. Jsem si říkal, jo, mezi paragrafy spát nějaký kód, což to už je bank, to je dobré. Pokud byste chtěli opravdu jednoduchou aplikaci, tak si vystačíte jenom zhotomalo. Nemusíte tam jít ani JavaScript, ani z Cascady, prostě ono to zvládne. Taková ta aplikace s tím diamantem, ne? Stalo 50 dolarů, nebo stala? Byl to akorát obrázek nějakého diamantu? Jo, to bylo nic. Můžu zakázat. Jo, to jmenoval I am rich. Asi to může dovolit stát. A ty asi něco dělali, ne? Jo, jako no, hosta. Museli jim to zakázat, protože nám tam vydělávali spoustu. No, ten build fuku trvá, no, já se přiznám, že... To mě zajímalo, když to tak dlouho trvá, jak dlouho vlastně... Jak se, tak, hotovo, paráda. Jak rychle se na tom dá vyvíjet, víš, když něco udělám, zmášknu, hodinu si počkám. Už to je? Už to je, jenom minuta a 47 sekund. Tak. To je atom. Jako opravdu to není stojí na vývoji aplikací. Já vlastně nevím, k čemu to je. To je na prezentačky. No, ano, aby bylo dost času. Že kdybys to kompiloval v telefonu, tak to je rychlejší, že? Může být, no. Jako moje zrovna ne, ale jinak může být. V nějakém iPhoneu by to bylo možná rychlejší. Tak, už to naběhlo. Já tady firewall povolím přístup. Musím ho jistě vypnout. Pro vývoj je lepší, než to pouštět na nějaký emulátor, právě na nějakém takovém lokálním webiku, kde on vlastně, jak kdyby, to není emulace, to je spíš simulace. On tam nastaví nějaké rozměry okna, já vám to ukážu. Ještě tam překopíruju tady do toho. Lokal hosta na 8000 portů. Tak on mi napíše, ukáže, které mám platformy, já mám jenom Android na dispozici. A tady mám nějaké chybičky, koukám. A to jsem tam dal jenom ahoj. Špatný odstavec. Ano, špatný odstavec. Connecting device. Počkej, já to ti řekl až teďka, já myslím, že to ti řekneš při příkladu, že tam máš chybu. To by nebylo. Tak, to by nebylo standovní. To je nějaké divné, že tam jenom ten skeleton a... No, asi přestal komunikovat se mnou. No, nic, tak tohle přeskočíme. Je tam, jo tam, no, vidíte. Tak, tohle byla asi rychlejší cesta. Lepší cesta je to pouštět... Přes tu, když tohle zastavím, Ctrl-C najdu. Ano, chci skončit ten, já nyní, když napíšu Cordova. A jak to bylo? Emulate.
Android, tak by to bylo ještě delší než to vlastní to buildování. Ale já tam mám nastavené, že má, já mám napichlý telefon teďka na tady, přímo na, na, s kablem USBčkem. A měl by to vzít defaultně tady právě to zařízení, než počkáme. U toho zařízení je třeba akorát zapnout nějaký ladící mod. Ale, já něco tam možná poběžím, jo? Takže zhruba, aha, byl by hezky, no, no, tak asi nám nevěří. Já ještě budu mluvit o tom, pokud to chcete zkusit na svém vlastním telefonu androidovém, tak si, jako, pokud máte verzi jako já, tak stačí, když neříkla, si... Neříkáš, že ti to antivirus našel za virus? Proč asi? Kdo by tomu připojil vlastní telefon pak? Stačí, když si možnosti, nastavení možnosti regulárně zapnete ladění USB a to je celé. To se pak pěkně nainstalují nějaké věci do systému. To je to 20 sekund, dobré. Ona kopíruje. A je to nějaká chyba. Sakra, error. Even.js. No, tam, tak za normální okolnosti vám to musíte na aplikaci přímo na telefonu. A to je pod, na to šipky, víš? Jo. Waiting for emulator. No, emulator. Aha, pardon, tak já teďka pustím to. Já to přesvědčím. Emulátor. Asi má prioritu ten emulátor a ten je teda hrůzný, protože na tom Atomu něco emulovat, to je opravdu, to je, teď máme druhou část, další 10 minut, než se nám naběhne. Dívej, krásně se vlastně do limitu časového. No, já jsem se bál, to je to limitu. To je... Vánoce. Mají ještě nějaké nové IDčko, které je v betě. Ne, že bych neměl odvahu to nainstalovat, to jsem měl, ale neměl jsem spíš čas to testovat. Tak jsem stáhl SDKčko rovnou s nějakým Eclipse tady IDčkem. Počkej, přece ten tu betu to vám dělá ten JetBrains. No já vím, no, ale neměl máš... jsem čas, jako si budem, se, teď ho mám třeba, že mohl bych vám ukázat, jak se stane. Ale ten nový pro Android. To nějaké Android Studios to jmenuje. No, studio, myslím. Ale si to ještě furt nevydali, ne? Vydali. Jako beta. To vydali. To beta. Už to není beta, že? Už to není beta. Tak to se musím na této drachy. Je to gaga. No, zkoušel jsem dva dny na tom naemulovat nějaký Android, který by fungoval a nebyl jsem úspěšný. Opravdu ty časy, než to naběhlo nebo spadlo. Jako na tomhle stroji? No, na tomhle stroji konkrétně. Jako na normální počítači, pětkovém stroji to bylo. Tak tam měl spustit ten, říkal, že ten iPhone se ti tam emuloval dobře. Tak to na tomhle ne, iPhone. To mám právě doma na normálním iOS. A tak jako. Jako někteří odvážlivci do virtuálního nějakého stroje pouští iOS a tam to buildují, ale tam bych to asi neemuloval ještě. Když to jde, tak to je. Když to jde, tady někde je Windows, tady nějaké Android Virtual Machine Manager. Nechce se se mnou bavit. To je ten antivirus. To je ten antivirus, ale to je pravda. On mi ho zmazal. To je svině, že? On ti ho smazal. On mi to rovno zmazal, dal do druhy. Nejste o vás. Jste nechráněn. Není lepší říct, nejste chráněn? No, my ho vejdeme. Jste nechráněn. Já myslím, že to dokonce vyvěla nějaká česká firma. Pustím ten SDKčko, tak... Ale musím říct, to máš pěkně připravené. Ta prezentace tak krásně graduje. Já jsem to chtěl vzít takovým jako lehkým přístupem. Jako, já jsem 7 let neviděl, jak se vyvíjí na Windowsech, takže se tam to vidím. Jo, tady ten SDK manažer, ten s ním jsem strávil nejvíc času, znám, tak máte hodně řád. Protože když se podíváte, tak mi tady vyhodil Node Installer tu první položku, která tam určitě byla. A kdybych vám jako, mohl bych pro zábavu pustit ten antivirus zpátky, aby vám ukázal, jak nám to hezky do truhly. Ne, je rychlý. Já vás poprosím, to ještě pořád ještě nenaběhlo, jo? Ten na tom je to úžasný. Já jsem chtěl tohle nainstalovat, proč mi tam instaloval asi nějaké další věci? Fuj. Pokrok nezastavíš. Já jsem chtěl jednu věc instalovat. Co mi tam věc spal? Ne, to vím, že tu cesta nevede, tak jeden package. Ještě musíš licenci. Já mu to tady akceptnu.
Takže z toho důvodu vám doporučuji, neemulujte. Normálně tam něco připíchněte a... Dívej, máme krásně 8 minut. No, tak máme 8 minut, tak jsme... Mám do 8 minut. Romane, teď je ten čarový kolady. Jo, díky, díky. Tak máme 25 minut, tak to nevím, co bude dělat. Pokračování bude až po poslední přednášce. Když to stihnem. No, já vám řeknu něco, proč vlastně někdo vytvářel nějaký takový framework. Protože mu nestačilo to, co předvádějí momentálně prohlížeče a ta podpora, i když tam teoretická je, jakože bych měl třeba geolokaci a měl bych se dostat na ní, tak tím, že ta HTML podpora není plná, tak prostě není. No. Tak to je jeden z důvodů, proč to někdo vytvořil a životnost tady takového frameworku je odhadem ještě dlouhá. No. A oni samotní autoři říkají, že proč JavaScript, tak proto, že všechny ostatní jazyky vzniknou a zaniknou a že oni věří, že ten JavaScript zanikne poslední. Protože už teďka vlastně běží na všech platformách, ať chcou ti uživatelé nebo ne, uživatelé, těm je to jedno, ale ti vývojáři chcou nebo nechcou. A prostě jednou je to Objective-C, pak je to Shift, pak je to prostě nějaký ANSI-C, pak už to není ANSI-C, už je to nějaký prostě C-sharp najednou a mění se to, zaniká to, vzniká to. Ještě ten JavaScript, pokud si vzpomínám, tak před 20 lety určitě fungoval, sice jinak, byl pomalejší. Že nechali ho máte. No, vlastně, no. Teď už nějaká pátá verze, všichni si myslí, že to je JavaScript, ale... Sečko se nevím. On si, právě, že oni, říkají, oni to srovnávají právě s tím ANSI-C, jakože takový budoucí, současný nový standard, že ANSI-C už zase je za horizontem trošku, ne? Že? Ne? Už jenom 6 minut, tak. Hej, a ty jsi v tom dělal co teda za aplikace? Co jsem v tom dělal? Já jsem spíš mám v plánu dělat aplikace postavené na Backbone a Marionetě s ResApy rozhraním a to jsem si tak díval, tak tam nebyl žádný problém, že by to nemělo jednoduše udělatelné. Když bys, nebo zkoušel udělat nějakou trochu komplikovanější aplikaci? Ne, zarazím tě, mám sice 6 minut, ale ne. Víš, jakože mně přijde, že prostě když na nějakém starším androidním telefonu, tak prostě ten Node.js tam nepoběží. Ne, no tam se poběží, ale ne tak rychle jako. Tam není třeba, tam už neběží. Tam už právě používá ten browser, který je na tom vlastním zařízení. No. Tam se spustí nějaký review. A používají se skoro nativní prvky toho prostředí. Tam je nějaké starší jádro web, jakože WebKit. To jo, ale takže ty veškerou jako business logiku té aplikace musíš namlátit v tom JavaScriptu, v tom prohlížeči, ne v tom Node.js, jo? Ten Node.js je jenom pomůcka, tam není nic jako co... Ale on těch nepomůže proti tom prohlížeči. Co? Ale kodová jenom jako kodová jenom mezi hardwarem. A JavaScript, ano. Ne? Není to jenom jako, že si můžeš šáhnout na ty systémové věci. Tam, to jsem ještě nemluvil, existuje spousta rozpočtů, spoustu času, hned se vrátím k tomu. Tady na té stránce, já jsem mluvil o platformách, ale nemluvil jsem o tom řešení, jak tam zprovoznit ty hardwareové rozšíření, protože tak jak ty platformy, tak v každém projektu musíte nainstalovat i rozšíření pro hardware, který chcete používat. Pokud chcete používat akcelometr, musíte si nainstalovat něco pro podporu akcelometru. Pokud chcete GPS informace, musíte si nainstalovat něco na podporu těch GPS věcí. Ty vlastní pluginy pro to zařízení, nebo jak to říct, tak ty jsou tady výčtem, ale jich existuje daleko víc. Tady existuje pluginů asi 500 nebo ještě možná víc. 580, on se to mění každým dnem. Já jsem tam měl včera 511. Já jsem viděl dočím lhu, ale bylo jich tam méně. A v každý má svůj git, má tam svůj popis použití, takže na tomhle tom webu vlastně nenajdete, jak to v jednotlivé zařízení používat, ale když si pak rozkliknete a podíváte se na webu na třeba na rozšíření, které mě umožní zpřístupnit operační jako file systém toho daného zařízení, GitHub,
Já se podívám dole a oni mi tam napíšou, jak to mám používat. Tady ten informace je důležitá, ta se pak píše do Cordova plugins add a název tady tohohle pluginu. A ono to se stáhne pomocí toho NPM manažeru. Aha, tak tady mají dokumentace takhle hezky udělanou. Tady vám popisuje, jak to v tom JavaScriptu použít. Ten vývoj těch pluginů je otevřený a jak jsem říkal, přibývá jich každým dnem. Ne sice každým dnem, to asi nebyla pravda, ale prostě přibývají. No a každá má svoji dokumentaci a prostě, no, tak se podívám, jak to vypadá s tím. Ještě brzo? Ne, to je tady ještě jedno níž. Jenom tři. Má to nějakou podporu, nebo je tam nějaká podpora pro grafické prvky těch jednotlivých platform? Ve stylu jako prostě, že si na Windows se klasicky používá prostě file dialog na otvírání souborů. Co používají mekaři, na mobilu to funguje úplně jinak, tam se nepoužívají takové věci. Tam, jestli tam je nějaká taková podpora pro tady tyhle standardní typické věci, nebo jestli to je prostě na jiné úrovni. Když se vrátím do toho projektu, tak tady jsou nějaký soubor s 3Dma a ten vám se snaží to nějak unifikovat. Výsledkem je pak, že ta aplikace vypadá skoro všude stejně. Což nemusí být žádoucí a pokud chcete nativně vyhlížející aplikaci, tak je dobré tady nechat akorát tyhle ty tři řádky, co jsou teďka vyznačené. A možná to hodní. Prostě promazat to, udělat si svoje kaskadové řešení. Jo, to je jakoby vzhled, který jsem schopný asimulovat v tom prohlížeči, ale já se bavím o věcech, které jsou standardní v tom systému, ale nejsou součástí prohlížeče. Ne, jsou to prvky, které používá ten browser. Pokud ten browser to umí jako nativně zobrazit nějak, takhle, bude to vypadat v každém zařízení, pokud teďka vymažu tady ten stylový soubor, tak v tom zařízení to bude vypadat jako nativní tlačítko. Nebude to vypadat jako Windowsovské tlačítko, ale tak, když si na iOS vytvořím button, přijdu, tak to nějak vypadá, je kulatá, když to pustím na Windows, tak je ranatá, tak bude to prostě vypadat víc jako nativní tlačítko. Není to asi přímo toho UI tlačítko, ale bude vypadat hodně podobně. Prostě. Myslím si, že to není přímo to tlačítko z toho prostředí. Je to jako vykreslí pravý řeč prostě. Tak. 3 minuty neuběhly ještě. Pro tu Cordovu a pro vývoj těch aplikací existuje spousta dalších frameworků JavaScriptových, které se pak specializují na to, aby třeba existuje jQuery Mobile, nebo ještě tady ten Sunshine, existuje jich víc. A to nebylo dneska cílem prezentovat, tak to nebudu ani moc, než by neměl čas. To je zázrak. Mám 45 minut nebo 60? Těch 43 sekund strašně dlouho trvá. Já jich zavraž schovám, aby to bylo rychleji. Zapomněl jsem ještě říct důležitou věc. V tady té složce platformy pak vznikne pro každou platformu složka, která bude obsahovat zdrojáky. Zdrojáky samozřejmě můžete otevřít v tom vývojovém prostředí pro tu danou platformu a můžete si jakkoliv upravit. Já přiznám se, že nemám důvod, proč bych to dělal, ale dokážu si představit, že někdo má nějakou motivaci, proč se mu to zrovna nelíbí, tak jak je to udělané a měl by snahu to nějak měnit. Pokud byste chtěli využít tu cloudové řešení toho buildu, vlastních platform, tak tam tu možnost změny těch zdrojových kódů pro tu danou platformu už nemáte. Protože ono se to vlastně vytvoří někde a vy pak dostanete jenom ty balíčky, které můžete pak publikovat nebo něco s nimi. Dle libosti. 45 sekund trvá tak dlouho. Aha, ale něco ještě, unzipping.
Jinak určitě existuje spoustu podobných, no spoustu ne, existuje řešení pro Windows, které to řeší se C-Sharpem nebo s .NETem. O tom měl Robert Dressler na setně přednášku. Ještě existuje jeden projekt, který dokáže portovat nativní aplikaci do nějaké do ostatních platform, jakože to není na to, že byste měli JavaScriptu nebo nějaký jazyk bokem a on vám to dal do těch platform, ale že to máte v platformě a on vám to dokáže nějakým způsobem transportovat nebo předělat do těch ostatních platform. Tento projekt jsem zjišťoval nějak se jmenuje, jenom jsem ho nějak zaslechl bokem, že existuje. Xamarin. Možná Xamarin se to jmenovalo, to bylo pro ty Windows. To byl ten Xamarin. Ještě existuje nějaký projekt, který dokáže, nevím z čeho vychází, jestli z Java nebo z právě toho iOS, dokáže to portovat do těch ostatních platform z toho nativního kódu a ne z JavaScriptu. A, tak to nevím. Já vím, že jsem měl nějaký ještě jeden externý. Ještě Kiwi. Jo, to je ten Python, to v tom ten Petr Vaník dělal. Petr Vaník, no. Kdyby tam se píše v Pythonu, taky to udělá tohle první. To je klasické Windowsí tady to chování, že? To 99%. No, a ten část těch sekund, co trvá 2 minuty, třeba na tom okamu. Tak, 99%. Ne, ale je to kurde. Ok. Je updateovaný. A ten Petr má výpět? Jo, ten je výpět. Ten by mi to okamžitě smazal, už tam už vyběhal, jakože to tak nedělej. A takže já to zkusím, já to budu muset nastavit stejně ještě jednou. Uklip se, pustit ho. Ne, to je Windows, tady Android. Je to... Takže. Ještě. Tak tam bude ještě pár věcí, no. Zkusím ještě jednou tady, jestli mi to už rovnou deklaruje toho nebo ne. A asi ne. Ještě podívám tady. A to Eclipse video, no. Tady zabavám. Kde je? Tam ještě není. No, on ještě neví, kde ten SDK. Budu muset to SDKčko pustit znova. A, tak jo, no. Zavirované už to není. To už je, to už je milost. Nemám, kde jsem, co dělám, aha. Cčko, Cčko. Úterý, Vánoce. Vánoce, veselá atmosféra. Já jsem ještě zapomněl říct, že pokud chcete dělat na pro Android, tak je důležité mít nějaký Apache, nějaké mravence od Apache, který vám právě umožní buildování pomocí příkazové řádky. Já tady mám nachystané právě to Eclipse a tady ten SDK manager samostatně. Naběhne? Nenaběhne? Asi zavřu. Takové výkonnější trošku, no, na tom mám... A jo, už co si, no, Tak. Ahoj. Já si k tomu mám předčasné. To bylo asi zavírání lidí. Takové pozitivní zavírání. A aspoň to zavírání je rychle. Tak nic, tak asi vám to nepředvedu. Ej, to nevadí. To nevadí, že? Papírové už si jako... Papírové jsem začal sem. Tak vám děkuji za pozornost. Když máte otázky, tak si je nechte na někoho jiného. A děkuji za pozornost. Pijte si radši pivo.